den, já vás vítám v pořadu Móda bez mola, jmenuji se Gabriela Premusová a tento díl si užijí milovnice značky Esqualu a také milovnice trendu, netradičních kousků, novinek a povíme si spoustu tipů, triků, jak kombinovat a hlavně se budete dívat, protože my jsme s kolegyňkami vyrazili ven a natočili video, které je plné party kombinací. Přeci jenom blížíme se do období, kde budete potřebovat slavnostnější oblečení, ať už k štědrovečerní večeři, vím, předbíhám, ale je to tady, už se to blíží, a nebo třeba do divadla či na nějakou společenštější událost ve vaší práci, nebo si prostě někam zajdete na večeři s partnerem. I to je někdy potřeba, zastavit, prostě nahodit se takzvaně, to znamená ukázat se v jiném světle než běžně a užít si satény, lesky a všechny možnosti, které nám móda nabízí. A to, že toho letos nabízí mnoho, o tom se přesvědčíte v tomto díle. Ještě nikdy móda nebyla tak hravá, ještě nikdy nebyla plná odlesků, lamé, kombinací a hlavně možností, protože když se to nosilo kdysi, tak ty materiály třeba nebyly vždy příjemné a ani vy jste možná ještě nebyli mentálně připravené na to si vzít nějaký lesklý kousek třeba do práce a udělat si tím radost, vlastně obveselit si doslova den, protože móda je hra. A my se teď povíme něco o trendech, které aktuálně hýbou právě kolekcí Esqualu, která je za mnou. A jeden z nich mám na sobě já, Chanel look. To znamená inspirace klasickým bukle, které je rozhodně netradiční a má v sobě takové velmi třpitivé efekty, které jsou ale pozor milé ženy, tón do tónu, kombinace s leholinkou kůží a samozřejmě královské knoflíky s bižuterními komponenty. Takže je to něco úplně exkluzivního. A další z mnoha trendů mám na sobě. Já jsem si teď aktuálně vypůjčila sukni ze Sew Comfy, kterou jste mohli vidět v minulém díle a aktuálně najít na našich stránkách, kterou jsem zkombinovala právě s tím kropnutým sáčkem. Co tady chci říct? Velký návrat dlouhých sukní. Určitě to cítíte všude, můžete to kolem sebe možná už i vidět, anebo ještě ne, každopádně ta doba přijde. A mnoho z vás neví, co se k tomu nosí, takže tady opravdu zastavuju a podotýkám, noste k tomu takzvaná kroplá sáčka, to znamená krátká sáčka, která nám sahají lehce nad bříško a tím, že ty sukně mají většinou vysoký pás, můžete vlastně tu gumu, která by se vám nelíbila, takto rafinovaně přepásat opasky. V nabídce jich je spoustu třeba i v barvečkách, kdo by nechtěl jít úplně do total looku v černé. No a další hra, kterou mám na sobě aktuálně, tak jsou to krajky. Krajky, krajkování.
vyfarbování, různé průsvity, které tady můžete v Esqualu vidět v několika variantách. Pro minimalisty doporučuji tuto záležitost, protože je to síťovina, která má takové lesklé, jemné proužky. Je to klasická síťovina se stojáčkem, tak jak ji znáte, vhodná pod vestičky. Může se různě variovat dosah, kombinovat i do elegantnější módy. No a tady něco pro romantičky, které zbožňují styl a la korzet. Každopádně korzet to není. Ale vidíme puf rukávek, stojáček, prostě harmonie, krajek, lehký puntík. No a ženy, které by to chtěly všechno zkombinovat, ale mají radši úplet, tak i pro vás Esqualo vyrobilo nádherný svetr, kde je krajkový rukáv, který je transparentní, ale sami vidíte, že vlastně manžetka a část kolem krku je velmi lehce propracována právě už do úpletu. Střih je takový volnější, takže pro ženy, které třeba nechtějí úplně obtahovat partii bříška. Za mě skvělá záležitost do divadel nebo například vy, které míříte do Prahy a jste celý den v něčem a pak jdete večer do divadla, což vím, že často podnikáte tyto cesty, tak toto je ten kousek, ve kterém můžete být celý den, nebudete příliš zdobná, ale potom, když vyjdete vlastně do té společnosti, tak pořád budete krásně oblečená a o to nám jde především. A vy jste viděli aktuálně video, kde jsme si ukázali právě tento překrásný vzor. Určitě vám neuniklo to, že se nosí velké vzory, vrací se nám takové ty pesly styly, ale tady vidíme, že vlastně ten kašmírový vzor je hodně zvětšený a do úplně jiných barev položený, než jste prostě klasicky zvyklé, takže rozhodně to není žádná romantika, ale je to výraz. Tento ruláček již znáte a je dostupný také v basic černé, takže ty, které si ho koupili a jste z něho nadšené a já chápu, že jste, tak tady máte ještě možnost vlastně volit právě v barvě. Ráda bych připomněla také šaty, které jsou jemně do A dole, takže budou slušet ženám, které mají zadečky, které mají pas. Samozřejmě, když vyměníte látkový pásek za klasický kožený v jakékoliv barvě z toho vzoru, tak to bude nádhera a povýšíte vzhled někam úplně jinam. Ještě tady ukážu takový drobou linkastý detail, který by možná nešel vidět, a to je změna manžety na takový drobný vzor, takže je tam spousta detailů, které jsou zajímavé a košilovky sedí a sedí vždycky skvěle. Navíc v tomto pružném materiálu budou prostě záležitost číslo jedna na podzim, zimu a vlastně dá se říct, že i na jaro. A ty z vás, které už netrpěli, vy čekáte na ty černé kousky, které jsou za mnou, tak samozřejmě rychle ukážu, protože je to potřeba. Určitě na www.lagabriela.cz se otevřela celá tato kolekce a pozor, nejenom tato, ale vydržte, pořád bude trošku delší, protože představit vám všechny tyto krásné kousky, abyste viděli, na jaké postavy a pro koho, je velmi náročné a nechci podcenit vůbec žádný, protože to jsou opravdové skvosty do šatníků. Černá nebo bílá, nechám na vás. Každopádně toto je nádhera, milé ženy. Je to jemňoulinkastý materiál, velice příjemný a ať už zvolíte do spodního dílu kožené kalhoty, sukni, džíny, klasické kalhoty, sukínky, krátké, dlouhé, prostě to bude nádhera. Transparentní horní díl, takže tady opravdu černé ramínko od podprsenky vůbec nebude vadit a krajkové manžetky. Je to prostě taková ta ženskost, sofistikovanost, ale i kdybyste si dolů dali kůži
A nebo například džíny s takovým lakovaným zátěrem, tak pořád to bude ryze ženské a budete aktuální. Tady tyto lehké zvonky, říkám tomu lehké zvonky, protože jsou opravdu jen tak centimetr vyosené, tak ty budou nádherně právě pracovat s postavou, dají trošičku do tvaru, ale jenom z lehínka. Vyšší set, to vidíme, no a efekty kůže, přesto se jedná o bavlnu a denim. A zaměříme se na spodní díly. Kdo miluje krátké sukně ve stylu Chanel, kozačky, které teď aktuálně jsou v trendu, ať už to budou jehlečky, nebo to budou takové ty opřeskované velké těžké boots, je to o vás. Každopádně tato sukně udělá nádhernou siluetu a trošičku pomůže i ženám, které mají silnější stehna, když si dají ty poloprůsvitné tmavé punčochy, bude to vypadat krásně. Jasně. Právě proto, že neuseknou postavu v rovině, ale je tady ten překlad a ten dělá velmi dobře právě na rozbití jakéhokoliv většího objektu. To znamená, když ta nožka, to stehno je širší a dáme si tam tu asymetrii, tak si pomůžeme v tom, že budeme opticky vypadat vyšší, štíhlejší, no prostě bude to paráda. Je to materiál, který mám aktuálně na sobě, efekty z kůží, takže snadno kombinovatelné. Za mě prostě věc, která v tom šatníku vydrží leta a udělá hodně parády. Další kousek, který tam může vydržet leta a je čistě praktický, jsou kalhoty, které mají efekty zvířecího motivu a vypadá to jako, že by to byl samet, ale není to samet. Milé ženy, je to normální materiál, který je, patří mezi mé oblíbené. V minulém díle jsem vám hovořila o tom, že v tomto chodím s pejskem často, když prší, protože to je geniální věc, když prostě prší. Když si vezmete klasické kalhoty, ale jako z konve, jste zastříkaná, máte zastříkané věci, prostě špatně to jde dolů, když to zaschne. V práci celý den běháte a ono prostě ty kapky zaschnou a pak to nechce a nechce dolů. Tak toto jsou geniální kalhoty a zároveň jsou to kalhoty, které jsou velmi vhodné i na párty a společenské události, protože v sobě mají právě ty odlesky. No a poslední kousek, který tady za mnou je a ještě jsem ho takhle opomněla, úplně jsem ho takzvaně zazdila, tak to je nádherná sukně. Je to viskózový satén, velmi dobře vypracovaná v pase. Milá ženy, zase opět, ženy, které mají tvarovaný pás, tak tady je gumička, takže se vám krásně jakoby obemkne kolem postavy a bude v skutku překrásná. Ten překlad je udělaný rafinovaně tak, aby opravdu sem tam ta nožka vykoukla. Sukně je počitá, protože už patří mezi prostě ty zimnější kousky. Takže vás jen tak neprofoukne vítr. No a to zase to asymetrické řasení na jedné straně pomáhá té postavě k tomu, aby efekty třeba bříška, které vy často řešíte, byly v tom vzoru vlastně ztraceny. Takže geniální počin značky Esqvalo. Za mě sukně, kterou snadno zkombinujete s jakoukoliv barvou, ať už si zvolíte klasickou černou, anebo půjdete třeba do výrazných oranžových roláčku. No a my už pojďme na video, protože tady povídám, abyste vlastně neviděli ještě tolik krásy. Překrásný vzor, kde se snoubí odstín černé, krémové, camel a pomerančové. Já miluju tyhle sofistikované vzory. A proč sofistikované? Protože jsou nadčasové, nejsou nějak definované a tolik sluší ženám, které jsou právě teplé typy. Milé ženy, nádhera. Já musím říct, že ta Halenka je přenádherná. Má takto manžetky, které jsou plné drobounkých černých knoflíčků. A co je na tom všem tak krásného, je, že ten materiál je jakoby ještě do toho všeho proužkovaný, takže lehce transparentní, ale opravdu lehoulince. Velmi doporučuji, pokud nemáte rádi ty stojáčky ke krku, zdá se vám to takové uškrcené, takové moc,
tak vřele doporučuji si potom pořídit tenou linkasté řetízky, které vám budou takhle tady padat a vytvářet vlastně Včku, které vám vytvoří právě ten efekt toho, že ta plocha nebude tak veliká. Ženy, které jsou drobnější nebo mají drobnější poprsí, tak toto neřeší a nechají vyznít právě tu cudnost a rafinovanost toho lehkého průsvitu. No a za mě šaty, které asi vidíte, že milovnice kozaček teď zbystřily, milovnice kovbojských bod, které jsou letos tak moc v trendu, tak také zbystří, protože to jsou přesně ty šaty, které já si představuju k takovému typu ženy, že si tam dá prostě ty kozačky a dá si na to tu vestičku a prostě tak to vpluje do kanceláře a já bych řekla, že to by bylo na co koukat, to by byla nádhera. Takže pojďme na další video, protože tento vzor, já bych tady povídala ještě týden a my máme ještě skutku jiné kousky, takže pojďme na to. Zlata odlesků flitru. To všechno se letos bude nosit a to všechno uvidíte nejenom v plesových sezónách, ale vlastně i na ulici. Postupně se to samozřejmě bude dostávat blíž a blíž i do vašich kanceláří, ať už to bude jenom jednoduchý detail a nebo přímo sako. Lamé ve zlatém odstínu, za mě nádhera a je velmi dobře konstrukčně řešeno a dobře se v něm cítím, co se týká materiálu, protože samozřejmě, že materiály jdou stále do popředí a dopředu a dopředu a tím pádem je prostě nositelné. Když ho zkombinujete jednoduše s koženými efekty, jako mám já například teď aktuálně na sobě kraťásky značky Esqualo, tak vzniká zajímavý protiklad a kontrast a když k tomu ještě dodáme krajku, která je něha sama a ženskost, tak se pohybujeme na poli rafinovanosti, zajímavosti a takových zvláštních netradičních kombinací. Samozřejmě, prosím vás, zastavte. Pro koho je to mnoho, tak si zvolí své klasické černé džíny, černý rulák a nahodí jenom sako. A dotvoří to ten samý efekt, akorát prostě uspůsobte tu míru těch kombinací a variací ke svému vlastnímu stylu.
končíme tento díl právě s těmi nejčpitivějšími šaty, které vůbec v kolekci jsou. Za mě skvostný střih, tvarované postavy jásají, protože všechno se natáhne, je to příjemné a vykrouží vám to skvělý pás, takže opravdu ukážete křivky par excellence. Pro koho by už tolik flitru bylo mnoho, tak je tady ještě verze, která je z viskózy, z pružného materiálu, stejný střih a myslím si, že na nějaké menší párty nebo pro někoho, kdo si netroufá na ty odlesky, tak i tyto mohou být jak na den, tak na večerní nošení. No a ženy, které si oblíbily tolik milované, plizované sukně, tak jásají, protože tento vzor, opět zvířecí vzor, který ale kombinuje tentokrát černou, hnědou a takovou jemně lomenou bílou, je vypočívkovaná ta sukně tak, aby v ní bylo teplíčko i v zimě. Pružný pas je samozřejmostí, no a nahoru už můžete dávat třeba klasickou černou. A my už jsme u konce. Líbili jsme se vám, líbí se vám, co děláme, líbí se vám kolekce Espalo, tak dejte like, protože tím pádem víme, že jdeme správnou cestou a vám se naše pořady líbí. Jestliže chcete být součástí naší rodiny, tak tady bude běhat takové kolečko, to je logo, na něj když kliknete, tak jste součástí a už se nás jen tak nezbavíte. No a příští čtvrtek opět v 18.00 YouTube Móda bez mola s La Gabrielou a užívejte si třeba v takto třpitivých šatech, protože v nich je opravdu báječně.